S Minecraftem přišla i magie. A se samotnou magií přišly lektvary. Ale mnozí lidé dodnes netuší, jak se tyto lektvary vyrábí. Ale od toho jsem tady já, aby jsem vám to ukázal. Dobrý den, dámy a pánové, a konečně po strašně dlouhé době, nebojím se říct, že dokonce po roce tu máme další ukázky lektvarů. Dámy a pánové, tato série měla docela úspěch a já jsem ji nenatáčel. Ach, nevím ani proč, ale jo, mám tu další díl. Mám postavenou novou laboratoř, tedy držím zatím tohle axolotla, na kterém dělám testy, ale to je tajný. Jo, jinak před chvilkou přijeli svíčky, které jsem použil, jo. Je to tu hezký docela, dal jsem si s tím práci a stál jsem to asi tyjo, půl hodiny. To je jedno, ale dneska si uděláme lektvar, který je zvaný jako lektvar pírka nebo něco v tom smyslu. Prostě je to takový ten lektvar, který když vypijete, tak padáte pomalinku dolů, jako slepice. Takže, co na to budete potřebovat? Lahvičku s vodou, tady bradavičník, já jsem nevím, jak se to jmenuje, a fantomovou membránu. Tak, toto si vezmeme. A já vám ukážu, jak se to získá. Samozřejmě, bradavičník víme, to se pěstuje. To je zapomněl fakt, jak se to jmenuje. Nebudeme řešit. A membrána, ta se získá z fantoma. Já tady zkusím jich pár zabít, jestli mě padne, ale před videem jsem neměl docela štěstí, když jsem to zkoušel. A to by jsem si ještě musel vypnout ten písul, že třeba. Ach jo, ty vole. Takže to vyzkoušíme. Vidíme, že na nás už útočí, ty jsou agresivní. A ok, tady nepadá. Já to chci vyzkoušet, aby vy to určitě víte, že to z toho padá, ale... Jen aby jsem si to ještě vás ujistil. To vlastně, ono to nepadne se samozřejmě, že jo. A padlo to, skvěle. Vítečně, máme tady membránu fantoma. Ta tady tuhle kudlu si schovám na pozdější plány. Takže dáme si to tady do třeba tohle vaříče. Dáme si to tady hezky vařit. Tak už tu bublá. A chvilinku počkáme. A jinak ještě předtím, no, než to dovaří, tak bych vám chtěl poděkovat za velkou podporu. Teďka jsem nenatáčel, ale byl jsem na dovolený, ale to určitě víte, jestli sledujete pravidelně má videa. Byl jsem tam teda týden, ale ještě jsem si dal takovou pauzičku, protože jsem prostě línej. Takže už se nám to udělalo. Dáme si tu jednu fantomovou membránu. Chvilku počkáme. Můžete mi napsat, jestli se vám líbí moje laboratoř. Je to podle mě docela pěkný, jako. Budu lhát a... Jo, tady je ještě, nám napadla už dávno. Skvěle. Tak já jsem jenom slepej, pora. OK. A tady vidíte lektvar pírka. Základní máte na 1,5 minuty. A my si teďka půjdeme vyzkoušet. Tak, jsme tady na jednom docela hodně vysokém stromu, jak si můžete všimnout. Tady hnedka je moje laboratoř. Tak a my si ho vypijeme. Tak a můžeme skočit dolů a vidíme, že se, vidíte, že se pomalu vlastně dopadáme. Jsme jako slepice. A jo, je to fajn. Ještě se můžeme tady ukázat jenom. Hop, nedá mi to žádný fall damage. Upřímně hodí se to, jakože, jo? Nebudu lhát, hodí se to. Když fakt jste někde nahoře a chcete jít pomalinku dolů a nemáte třeba water bucket, prostě si to vypijete, skočíte a pomalinku padáte. Řekl bych, že to je hodně užitečná věc. A víte, co je taky užitečná věc? Když mi dáte odběr a like. Hodně mi to totiž podporuje a budu za to velice moc rád. A nebudu lhát, o tomhle lektvaru si myslím, že vědělo jen málo z vás. Můžete mi napsat, jestli jste věděli, že tento lektvar vůbec existuje a jestli jste věděli, jak se kraftí. Docela mě to zajímá a čtu si každé komentáře, takže budu moc rád, když mi tam nějaký napíšete. Ale tohle to bude konec dnešních ukázek po roce. Věřím, že ještě pár lektvarů vydám, přece jsem jich ještě několik neudělal.
Takže jo, tohle bude konec dnešního videa. Omlouvám se, že jsem se někdy přeřekl, ale teď jsem 2 týdny nemluvil, jo, takhle do telefonu. Teď se omlouvám, že jsem se přeřekl a řekl nějakou blbost někdy, ale no nic. Tohle bude konec dnešního videa. Já se s vámi loučím a čau čau.